Vítáme vás u instalace topného panelu First Heating. Balení topného panelu First Heating obsahuje napájecí kabel, termostat a instalační sadu, která obsahuje šablonu o velikosti topného panelu, hmoždinky, šrouby, úchytné držáky na zeď, šrouby s podložkami a klíč. Sada dále obsahuje hmoždinky a šrouby na případné umístění termostatu na stěnu. Při instalaci topného panelu se držte návodu, který je v balení přiložen. Instalační šablonu o velikosti topného panelu přiložte na zeď, kde bude panel umístěn. Šablonu pomocí vodováhy nastavte do vodorovné polohy a tužkou označte otvory pro vyvrtání děr do zdi. Pro snadnější vrtání předražte dírky důlčíkem. Použijte vrták o průměru 10 mm a vyvrtejte 4 otvory. Vrták není součástí balení. Do otvorů zasuňte hmoždinky z instalační sady. Do hmoždinek zašroubujte šrouby s podložkou tak, aby mezi zdí a podložkou zůstala mezera alespoň 5 mm. Na topném panelu zašroubujte všechny 4 držáky tak, aby mezera pro zasunutí šroubů směřovala směrem dolů. Horní 2 držáky utáhněte klíčem číslo 10, který je součástí balení. Spodní 2 držáky nedotahujte. Zapojte přívodní šňůru do konektoru na zadní straně panelu. Panel zasuňte na vyčnívající hlavičky šroubů a zkontrolujte, že je panel řádně usazen. Dotáhněte vrchní 2 šrouby. Spodní 2 držáky otočte tak, aby mezera po zasunutí šroubů směřovala směrem vzhůru. Dojde tím k lepšímu zajištění panelu. Šroub u těchto 2 spodních držáků utáhněte klíčem číslo 10, který je součástí balení. Připojte přívodní šňůru panelu do zásuvky. Umístěte napájecí baterii do termostatu a víčko termostatu zajistěte šroubem. Baterka i šroubek je součástí balení. Zapněte tepelný panel tlačítkem On-Off. Zapněte termostat a zkontrolujte, že dioda na panelu svítí zeleně. Panel je tím bezdrátově připojen s termostatem. Nastavte na termostatu požadovanou teplotu v místnosti. A nyní si již můžete užívat příjemného salavého tepla z panelu First Heating.